Na světě možná největší predátor je člověk. To zlo je vždycky hlasitější než to dobro. Co v sobě budovat, aby až ta situace přijde, aby člověk věděl, že bude mít větší pravděpodobnost rozhodnout se pro dobro? Já jsem vlastně lidice nikdy jako téma historii dělat nechtěl. Ale skoro nikdo se nezabývá tím, jak ty lidice vypadaly předtím, co se tady stalo. Vymazat z mapy. Osud, který němečtí okupanti připravili české obci Lidice. A to přesně před 83 lety. O jejich příběhu i o dalších věcech si dnes budeme povídat s historikem a ředitelem památníku Lidice Eduardem Stehlíkem. Dobrý den. Dobrý den. Pane Stehlíku, my spolu teď v Lidicích sedíme. Je to známka toho, že to vymazání z mapy se nepovedlo, že dobro vyhrálo nad zlem? Bez pochyby. Já jsem rád, že ten příběh Lidicí, když byl nesmírně tragický, a Lidice opravdu zaplatili hroznou cenu ve svých dějinách, takže Lidice pokračují. Pro mě je to důkaz toho, že nacistické Německo to nevyhrálo a že ten plán tuhle obec nejenom vyhladit, ale, jak jste říkal, vymazat z mapy a z paměti nejenom českého národa, ale z paměti světa, že se to nepovedlo. Téma 21 je médium československé. Možná ne všichni si ten příběh Lidic pamatují nebo ho znají naposledy z učebnic dějepisu. Můžete ho základně přiblížit? Určitě. Lidice byly vesnice, která měla dlouhou historii. Vesnice možná bychom mohli nazvat podle jednoho českého filmu Vesnička má středisková. Byla to obec, která měla starý kostel, barokní, nádherný kostel svatého Martina. Bylo tady, jak se někdy říká, že Lidice byly chudou hornickou vesnicí, tak to není pravda. Byla to klasická středočeská vesnice, to znamená, bylo tady 14 velkých hospodářství, opravdu velkých statků, na kterých některé ty rodiny hospodařily přes 300 let, to znamená, byly tady staré rody, jako Rákosovy a podobně. Byly tady 3 hospody. Lidice měli sbor dobrovolných hasičů, a ve kterém byli nejenom dospělí muži, ale prakticky úplně všechny děti. Byl tady čtenářský spolek, hrálo se amatérské divadlo, byla tady hornická kapela, která působila v Lidicích, která je zajímavá nejenom tím, že to, říkám, nebyla to nějaká vesnická kutálka. Když jdete do muzea hudby a vytáhnete si gramofonové desky z první republiky, tak můžete narazit na to, že z jedné strany je na té gramofonové desce hudba Hradní stráže prezidenta Masaryka a z druhé strany hudba Vojtěcha Huříka z Lidic. Takže si myslím, že ta vesnice byla mimořádná a nesmíme zapomenout, že tam měli spoustu sportovců. Hráli samozřejmě fotbal a sportovní klub Lidice měli hokejový oddíl, který vůbec nebyl špatný, několikrát porazili Kladno a to už tehdy nebyl špatný klub. Pak ale přišel rok 1942. Přesně tak. V roce 1942 nejdříve došlo k atentátu na Reinharda Heydricha 27. května 1942 a následné represálie se dotkly nejbrutálněji Lidic, protože, a to je potřeba říci, to pátrání gestapa po pachatelích atentátu bylo neúspěšné. A domnívám se, že velkou roli v osudu Lidic hrál právě strach, ne snad strach odbojářů, ale strach příslušníků gestapa a nacistických bezpečnostních složek, které museli Berlínu složitě vysvětlovat, jak je možné, že tak vysoce postaveného nacistického funkcionáře někdo zprovodil ze světa, jak to vůbec mohli dopustit. A druhý ten moment, jak je možné, že od atentátu uběhla řada dní a stále ještě nemají toho, kdo ho provedl, toho pachatele. A v ten okamžik se objevuje taková stopa, která se ukáže být brzy falešnou, nicméně sehraje to zásadní roli v osudu Lidic. V nedalekém Slaném tady odtud je zachycen dopis, který napsal jakýsi neznámý Milan, tovární dělníci Aně Maruščákové. Ten dopis se dostane shodou okolností do rukou nejdřív továrníka, ten ho předává četnictvu, poté gestapu. A gestapo dospěje v nějakou chvíli k závěru, že ten autor toho dopisu je jedním z atentátníků. Zatýkají to děvče, kterému ten dopis byl určen, a ona zmíní to, že ten neznámý muž jí řekl, že má v Lidicích vyřídit u Horákových, že Pepík je živ a zdrav. Gestapo se rozjede do Lidic, do malé osady vedle Slaného, tam nikdo žádné Horákové nezná, pak si někdo vzpomene, že kousek od Kladna jsou ještě druhé Lidice. A četníci z Buštěhradu řeknou ano, je tam několik rodin Horákových a jeden z rodiny Horákových je bývalý důstojník Československé armády, který odešel za hranice, je pravděpodobně v Velké Británii, a je ještě jeden lidický muž,
Josef Stříbrný a najednou gestapo má 2 muže, kteří jsou důstojníci, odešli za hranice. Jeden z nich se tady pravděpodobně objevil, protože tomu děvčeti psal nebo se s ní sešel, pak jí psal nějaký dopis, ukáže se, že to žádný horák nebyl. Nicméně na základě toho se tady rozeběhne zatýkání všech rodinných příslušníků těchto 2 letců. A protože ani týden poté nedojde k tomu, že by gestapo měla nějakou jinou stopu, tak na Heydrichův pohřeb do Berlína 9. června přijíždí K.H. Frank s nápadem provést tu akci v Lidicích, která má vlastně Čechy šokovat. Má je donutit, aby tím brutálním násilím, které bylo na Lidicích spácháno, vydali ty, kteří ten atentát uskutečnili. No a ta samotná akce potom začíná 9. večer obklíčením Lidic? Je tady vlastně dochází k obklíčení celé obce, ta je neprodyšně uzavřena, vlastně nikdo už se nemůže dostat. Všichni mohou dovnitř, ale nikdo nesmí ven. A probíhá oddělování mužů a chlapců od žen a dětí. Muži a chlapci od 15 let nahoru jsou odváděni do Horákova statku, ženy a děti do školy a odtud jsou přepraveny do kladenské reálky a nad ránem 10. června 1942 začínají v zahradě Horákova statku popravy. A tím to nekončí? Tak jak jsme si říkali už na začátku, opravdu neskončilo to ani tou hrůzou poprav, ale vesnice měla být úplně vymazána. Ano, přesně tak. Tady v Lidicích je povražděno 173 mužů, ženy jsou odeslány do koncentračního tábora. Je velice podstatné zmínit tu věc, na kterou bývá zapomínáno v tom oficiálním rozkaze, že ten odeslání do koncentračního tábora je na doživotí. Takže i to je vlastně svým způsobem rozsudek smrti, i když jiným způsobem. Děti jsou odeslány na území Polska, tehdy obsazeného, do Litzmannstadtu, neboli do Lodže nově, a odtud do vyhlazovacího tábora v Chelmnu nad Nerem, kde jsou udušeny v plynových autech. Vlastně ze 105 lidických dětí je po válce nalezeno jenom 17. Těch 88 bylo povražděno buď v Chelmnu, nebo na některých jiných místech. A mezi tím, co probíhá tohle vraždění, tak potom dochází k systematickému ničení obce. Ta je už v toho 10. června vypálena a postupně jsou domy ničeny trhavinami a potom srovnávány se zemí. Je potřeba říci, že to trvalo opravdu nesmírně dlouho, protože to ničení bylo ukončeno až na podzim roku 1944, to znamená prakticky 2,5 roku. Tady tu starou vesnici měnili, vlastně srovnávali se zemí, tak aby po ní nezůstala sebe menší stopa. Já vím, že vy jste říkal, že jste se setkal téměř se všemi, myslím vyjma jedné přeživší ženy, jinak se všemi těmi pamětníky, kteří to buď jako malé děti nebo jako dospělé ženy zažili, a zároveň o sobě říkáte, že na historii máte rád lidské osudy, že ty vás na ní zajímají nejvíc. Tak který z těch osudů, nebo dá se to vůbec říct, který z těch osudů s vámi nejvíc pohnul? Byla bych celá řada, ale vždycky si vzpomenu na jeden, a to je příběh muže, který shodou okolností ještě žije. Bylo to jedno z lidických dětí, Jiří Pitín. On žil tady v Lidicích společně se svojí maminkou, tatínkem, starší sestrou, babičkou a strýcem. A vlastně na té jeho rodině vidíte osudy vlastně tragické všech těch skupin lidických obyvatel. Jeho strýce zastřelili tady v Lidicích 10. června. Tatínkovi se podařilo utéct, byl nicméně na základě udání dodatečně chycen a zavražděn 16. června v Kobylisích, kde byla popravena celá velká skupina lidických obyvatel, to byli dělníci z noční směny, anebo právě všichni příbuzní těch 2 letců, Josefa Horáka a Josefa Stříbrného. Babička byla zavražděna v Osvětimi, sestra byla splinována v Chelmnu a maminka byla zavražděna v Ravensbrücku, to znamená, z celé té rodiny přežil jenom ten malý Jirka, kterému tehdy bylo pár měsíců, a ten jeho osud je pro mě nesmírně silný, nejenom tím, čím si prošel, ale tím, že pro mě i on je takovým symbolem přežití Lidic, protože to je člověk s obrovským životním optimismem a můj blízký přítel, a jsem nesmírně rád, že ho tady v Lidicích máme. A dnes z těch přeživších Lidic je mezi námi naživu ještě? Ten počet už je opravdu velice malý. Musíme si uvědomit, že opravdu, jak jste říkal, od těch událostí bylo 83 let. V současné době žije pouze 6 lidických dětí. Poslední lidická žena, paní Skleníčková, zemřela loni. A v současné době tedy máme 6 dětí. Z těch 6 dětí jsou 4, kterým v době tragédie nebyl ještě 1 rok a byly dány do koneckého ústavu, kde se dožili konce války,
a dokonce ve 2 případech jsou to děti, jejichž maminky byly těhotné v době té lidické tragédie, porodily vlastně teprve až po vyvraždění Lidic a ocitli se ve stejném kojeneckém ústavu a měli to štěstí, že se vlastně dožili svobody a návratu demokracie do Československa. Vy jste se o Lidice zajímal už dlouho předtím, než jste se stal jejich ředitelem odborně jako historik. Posledních 5 let, myslím. Jsem tady 5. rokem. 5. rokem jste... Dokonce 6. 5 let už mám za sebou. 6. rokem jste tu ředitelem. Proč to celou dobu děláte? Co chcete tím příběhem předat dál? Víte, to je strašně zajímavé. Já jsem vlastně Lidice nikdy jako téma historik dělat nechtěl. Dostal jsem se sem úplnou náhodou. Samozřejmě lidický příběh jsem znal. Vyrůstal jsem na Praze 6 nedaleko odtud, chodili jsme se školou, jsem byl v Lidicích několikrát, ale ten příběh pro mě byl v jednu chvíli takový Lidice jako jakýsi betonový kvádr, pod kterým se ztrácely ty lidské příběhy. A v roce 2002 ve Vojenském historickém ústavu, kde jsme pracovali, jsme dělali velkou výstavu atentátu operace Anthropoid a já jsem dostal na starosti tu část výstavy, která se právě věnovala represálím, lidicím, ležákům. A začal jsem jezdit do Lidic. A v souvislosti s tou výstavou jsme vydali publikaci a tehdejší ředitelka památníku Lidice, které se ta knížka líbila, říkala, já bych chtěla, jestli byste neudělal stejnou knížku o Lidicích. A mně se do toho nechtělo. A ona byla hodně taková, neříkám, že mě donutila, ale říkala, tak to zkuste se nad tím zamyslet. A já jsem si vlastně vytáhl knížky, které do té doby vyšly o Lidicích a uvědomil jsem si, že se neliší v jedné věci. Všechny popisují až tu hrůzu. Ale skoro nikdo se nezabývá tím, jak ty Lidice vypadaly předtím, co se tady stalo. A pokud ano, tak je to třeba v knížce, která má 150 stránek, třeba 2-3 listy. A já jsem si najednou uvědomil, že pokud chci vypravovat ten příběh Lidic, tak musím vypravovat to, jak ta vesnice vypadala předtím, abych ty lidi naučil si tu vesnici zamilovat, tak jak se to stalo mně. A aby si pak uvědomili tu hrůzu, která se tady stala. A jako způsob, jak to udělat, jsem si zvolil dobové fotografie. Já jsem nejdřív nemyslel, že jich najdu tolik, ale nakonec se mi jenom ke starým Lidicím podařilo najít několik set po rodinách, po archivech. A na základě toho vlastně vznikl ten příběh. To, co chci říkat a co chci vypravovat dnes, je opravdu to, že tady existovala krásná česká vesnice, na které se někdo nějaký odporný totalitní režim hnusným způsobem podepsal, kdy prakticky se pokusil tu vesnici vyvraždit, srovnat se zemí a ona přesto přežila. A myslím si, že my jsme žili v době, já jsem vyrůstal v době, kdy válka nějakého velkého rozsahu v Evropě nebyla příliš představitelná, kdy se hovořilo o tom, že války jsou věc, která už nepatří do dějin a že to je něco dávno zapomenutého. A najednou v těch posledních letech, ať už to byl konflikt v Jugoslávii nebo v současné době válka na Ukrajině, tak jsou to věci, kdy si člověk uvědomuje, že jak se vždycky říkalo, už nikdy ne, nebo takový to never again, tak už je to again, už je to tady zase. A jestliže se člověk vidí, že někde jsou opět srovnávána města a vesnice se zemí, že někdo někam odvléká děti na jakési náležité vychování, že jsou lidé vražděni jenom pro své náboženství nebo národnost, tak to člověka nemůže zanechat chladného a tady, pokud někdo působí v Lidicích, tak se snaží ten příběh vypravovat mimo jiné proto, aby se něco podobného nedělo. Vím, že je to možná boj s větrnými mlýny, ale myslím si, že každý by si měl uvědomit, že každý ten zavražděný člověk to není číslo v nějaké statistice, to byl konkrétní životní lidský osud, konkrétní člověk, který před sebou v případě dětí měl celý život před sebou a dotklo se to obrovského množství lidí a myslím si, že ten příběh nesmíme zapomenout. A já jsem tady dlouhá léta se přátelil s Aničkou Nešporovou, což byla sestra jednoho z těch lidických letců, rozenou Horákovou. A ona vždycky vypravovala ten příběh Lidic. Vypravovala o svých nejbližších, kteří byli vlastně všichni povražděni. A já jsem se jí ptal, kdy na to bere sílu. A ona mi říkala, já pokud vypravuju ten jejich příběh, tak jsou tady s námi. Tak ještě žijí. V okamžiku, kdy ho přestanu vypravovat, tak definitivně umřou. A ona už tu dávno není, ale teďka je to na nás, historicích a těch lidí, kteří se tím zabýváme, abychom vypravovali příběhy těch, kteří byli povražděni a aby tady byli s námi, protože pokud bychom dopustili, aby ta památka na ně zmizela, tak vlastně se dopouštíme podobného zločinu jako ti, kteří je chtěli z té mapy kdysi vymazat. Přemýšlel jsem před naším rozhovorem o tom, o čem jste vy sám před chvílí mluvil. Když teď vidíme tu situaci, můžeme ji konkrétně pojmenovat třeba na Ukrajině, kam přichází ruský agresor, vyhlazuje vesnice,
bere děti do Ruska, vraždí muže, ženy, děti. Tak si říkám, jestli nás jako Čechy, jestli nezvládáme se třeba dojmout nad tím starým příběhem z naší vlastní země, ale dokážeme to vlastně převést do té současnosti a porovnat si to? Já si myslím, že mezi lidmi, a neříkám obecně, ale hodně se vytrácí určitá forma empatie a schopnosti se zamyslet nad tím, co se děje. Já často spíš narážím na cíleně šířenou nenávist vůči válečným uprchlíkům. Jsem toho svědkem na sociálních sítích, kde se tomu snažím nějakým způsobem čelit. Ale když potom vlastně zjišťujete, odkud ta nenávist jde, tak zjistíte, že je cílená a že je vytvářená velkou částí uměle. Určitou částí z nějaké politické reprezentace nebo nějakou zahraniční zemí, konkrétně v tomto případě Ruskou federací, která samozřejmě nemá zájem na tom, aby tady vzniklo nějaké hnutí nebo nějaká celosvětová solidarita s napadenou a vražděnou Ukrajinou. Takže myslím si, že normální člověk, který má děti, si dovede představit, co by to pro něj znamenalo, kdyby někdo zavraždil jeho blízké, kdyby mu sebral děti, odvezl někam do neznáma a je schopen tím pádem na tom příběhu lidic, v tom konkrétním českém, který tady si musela část obyvatel tehdejší Československé republiky prožít, tak je schopen si představit ty hrůzy. A myslím si, že možná příběh lidic je tou cestou, kudy i současnou českou společnost učit, že tyhle hrůzy nejsou někde daleko od nás, ale že bohužel, jestliže se tady děli kdysi, tak se můžou dít znovu. A že bychom měli k těm, kteří si je prožívají v současné chvíli, přistupovat opravdu s respektem a snažit se pomoct, což musím říct, že nemalá část české veřejnosti skutečně pomáhá a já jsem tomu velice rád. Je společnost tehdy i dnes rozdělena na padouchy a hrdiny? Tak je to vždycky. Je samozřejmě otázka, kolik je kterých. Já stále věřím tomu, že těch dobrých je více než těch zlých. A tomu věříte proč? Na základě čeho? Víte, já mám určitou formu odezvy na sociálních sítích. Já mám 5 let, mám facebookový profil, který v současné době sleduje skoro 37 000 lidí, což není úplně malé číslo. A opravdu jsem rád, že jsem schopen na základě těch reakcí a komentářů nejenom zjišťovat, co lidi zajímá a i co všechno nevědí, ale zároveň si dělat svůj takový soukromý průzkum, jak velká část lidí nebo těch hejterů, kteří se vám tam objeví, kolik jich je. Není tak úplně dávno, když já se dlouhá léta kamarádím s Ondrou Vetchým. My jsme blízcí přátelé. Českým hercem. Českým hercem, ano. A Ondra měl nedávno narozeniny, já jsem mu k ním popřál naší společnou fotkou a v zápětí se rozpoutalo peklo. A ty útoky některých lidí proti řekněme, ty nadávky, které se tam šířily, tak samozřejmě člověk si udělal potom určitý obrázek. Já jsem si dělal i určitou statistiku, než jsem některé lidi blokoval. Navíc jsem si procházel ty profily těch, kteří vlastně útočili, abych zjistil, že prakticky, řekněme, 2/3, možná dokonce 3/4 těch profilů jsou falešné. Navíc Facebook vám umožňuje provést blokaci, včetně všech dalších profilů, které si ten člověk vytvoří v budoucnu, což je to, co já využívám. A po určité době se to šlo k prudkému propadu, protože samozřejmě řada těch lidí, buď jsou to falešné profily, anebo někdo dokonce jako elektronicky vytvářené komentáře, anebo tam máte potom někdo, kdo má třeba 5, 10, 15, 20 profilů, ze kterých různě posílá ty informace. Ale pro mě bylo důležité, ten příspěvek má nějakých 22 000 lajků. Z těch 22 000 lajků je negativních nějakých 700. Pro mě to je nejenom signál, že ten Ondra je fajn chlap a že ho takhle lidi berou, ale že přes ten útok, který tam byl, tak stále to je velice omezený počet těch,
kteří jsou řekněme, negativně založeni nebo něco mají nějaký problém. To znamená, z toho i vycházíte k tomu, že víc je těch lidí z podstaty dobrých. Ano, a navíc vždycky musíme si uvědomit jednu věc, že myslím, že každý z nás to zažil někdy, že na to, aby člověk zareagoval na něco, tak často větší motivace k tomu, aby vy jste zareagoval, je ta motivace negativní, když vás něco naštve. My málo chválíme. Když se nám něco líbí, ať už je to film, knížka, přečtete si něco, nebo někdo udělá něco fajn, tak to berete do jisté míry jako samozřejmost. Když vás někdo naštve, nebo napíše něco, s čím nesouhlasí, tak máte tu tendenci okamžitě na to reagovat a často třeba i ostře, pokud si to nerozmyslíte. Za mě nicméně si myslím, že to, a je to zkušenost i historika z těch minulých dob, to zlo je vždycky hlasitější než to dobro. Takže já jsem stále přesvědčen o tom, že těch normálních, slušných lidí je tady víc než těch, kteří by se dopouštěli něčeho zlého nebo kteří šíří nenávist a podobně. Možná jsem naivní, ale ta moje zkušenost je taková, že i v případě nějakých živelných katastrof, v případě onemocnění lidí, kdy dochází třeba k vybírání peněz na nějaký konkrétní účel, Češi jsou nesmírně pozitivně naladění a ty různé akce se daří vybrat obrovské finanční prostředky ve velice krátké době, když myslím si, že jsme potenciálně hodní a že i když to, co řekněme je na světě možná největší predátor je člověk, to není zvíře, zvířata nezabíjejí pro radost, ale jsou to lidi, kteří se moc nikam nevyvinuli za posledních několik set, ale 1000 let. Myslím, že od svého vzniku lidstvo se nikam neposunulo, ale stále si myslím, že těch zlých je méně než těch dobrých. Když jsme u dobra a zla, tak i z toho historického pohledu, jak moc je těžké v těch situacích rozhodnout se pro dobro? Já vím, že ty situace jsou různé, ale to je nesmírně složitá otázka. Vy totiž nevíte, jak se rozhodnete. Ani já nevím, když by přišla nějaká opravdu krajní hraniční situace, co uděláte. Já si troufám říct, že ano, dá se to s určitou pravděpodobností předpokládat, že třeba se nebudete chovat úplně špatně, ale jestli třeba jako uhnete, že jestli nepůjde to tak jinak možná tu otázku. Co v sobě budovat, aby až ta situace přijde, aby člověk věděl, že bude mít větší pravděpodobnost rozhodnout se pro dobro, že obstojí? Já si myslím, že to podstatné je otázkou, jestli vy se jste schopen rozhodovat, nebo do jaké míry vy jste už tehdy od okamžiku svého narození predikován tím, co do vás vložili rodiče a jak vás rodiče vychovávali. Já nejsem příznivcem toho, že říkám, že za nějaké věci, že může škola, že něco učí nebo neučí. Já si myslím, že to podstatné a ten základ toho, jak se chovat a jak reagovat v situacích, nepodvádět, neubližovat slabšímu, to byste měl mít od rodičů. To si myslím, že to je to podstatné, že ten člověk se staví, myslím si, že v těch věcech velice záhy. Podle mého názoru v 6-7 letech vlastně už víte, že se netahají holčičky za vlasy, neubližuje se, neberou se hračky, které ti nepatří a ty základní věci by už člověk měl mít v té době nastavené. To, co já jsem myslel, je spíš ta mezní situace, kdy skutečně třeba jde o život, nebo kdy se rozhoduje, jestli budete tím Kubišem nebo Čurdou, jestli tím statečným parašutistou nebo tím zrádcem. A to si myslím, že fakt jako nikdo není schopen dopředu jako predikovat. Já znám z vypravování válečných veteránů, už těch druhoválečných nebo lidí, kteří prošli moderními misemi armády České republiky, prakticky totožný příběh, že tam může být někdo, kdo je skvěle fyzicky připravený, kdo je lídr v nějaké situaci a najednou přijde okamžik, kdy je ohrožen na životě a ten člověk najednou zase zafunguje jinak, než všichni čekají. Stáhne se nebo nezareaguje tak rychle, jak všichni myslí, nebo se tomu vyhne. A naopak někdo, kdo byl téměř takový posmívaný a kdo jako najednou třeba kuchař,
se zachová způsobem, kdy jako najednou vezme tu zbraň a jde bojovat a zachrání ty kamarády i za cenu třeba nasazení nebo dokonce obětování vlastního života. A nikdo s ním k tomu nepočítal. Takže to si myslím, že je pak klíčová věc. Já jsem hovořil jednou s mužem, který zachránil z hořícího domu, dostal za to dokonce státní vyznamenání, medaile za hrdinství, vylezl po balkónu u hořícího paneláku do 4. nebo 5. patra a snesl ženu i s dítětem odtamtud. A on mi říkal, že neví, co se stalo, že má obrovské závratě a že v tu chvíli viděl, že když nepomůže on, tak nepomůže nikdo jiný. Je to nějaký okamžik, ten okamžik té pravdy, kdy najednou se něco stane a vy něco uděláte, ale myslím si, že to hlavní, to rozpoznat dobro a chovat se podle nějakých zásad a pravidel, to už máte od malička a hrozně záleží na tom, co do vás rodiče dostanou. Památník Lidice je tedy památníkem připomínky hrůzného zla, kterému bychom se měli vyhnout, nebo je to připomínka naděje, že to zlo skončí a že to, co mělo být vymazáno není? Co je? Já si myslím, že obojí. Připomínáme si tady hrůzný zločin, který se tady stal, a připomínáme si památku těch, kteří se stali jeho obětí, a zároveň je to vlastně i ta naděje, že i po té obrovské zkáze ty Lidice vlastně vstaly znovu z popela, doslova do písmene. Byla tady vybudovaná nová obec, vrátil se sem život, slyšíte tady dětský smích po ulicích. Funguje to tady. My jsme v posledních několika dnech jsme udělovali ceny v dětské vědomostní soutěži, která už měla 20. ročník, zároveň v dětské výtvarné výstavě, co už byl 53. ročník, a tu kdysi někdo zakládal tak, aby připomněl památku zavražděných lidických dětí. A najednou i teďka po více než půl století sem chodí práce z celého světa, z více než třeba 70 zemí. Jsou to 10 000 prací dětských výkresů, které vlastně pomáhají navazovat spolupráci mezi dětma. A já jsem nesmírně rád, že něco takového je, že tady není jenom ta hrůza, ale je i tady ta naděje. Říká Eduard Stehlík, historik a ředitel památníku Lidice. Díky moc za váš čas. Já moc děkuji za pozvání.